Kvůli kartál nemůže nastoupit ani obránce Lukas Orbán. Sestava tedy je připravený Muñoz, po něm Laxalt, jeho americká spolupráce. A Rigoni se štěstím získal míč. Řítí se do pokutové území, Rigoni nepřekonal Buffona, ještě je tam možnost s tím něco udělat. Buffon na 3krát dokázal Juventus podržet, ale míč je nakonec v síti, tak tohle je začátek jako hrom pro Tance a zamířil, řekl bych, docela i velmi dobře k tyči po zemi, no ale Buffon prokázal, proč je jedničkou. Pak ještě přišla dorážka Rigoniho. Hráči Juventusu tam zůstávají ve dvou, až teď se do toho vložil Stefan Lichtsteiner a dokázal odcentrovat Cuadrado a Mattia Perin. Malinko probral Mattiu Perina. Natáhnul krok a udržel balón. Lazovič a jeho centr na hranici malého vápna. Hned dva hráči Juventusu museli zasáhnout, ale nebezpečí stále trvá. Gigi Buffon si teď není jistý, jestli má jít proti balonu, až teď ho dokázal zastavit. No, opravdu ta defenzíva Juventusu spolu s Buffonem dneska nefunguje na 100%. Přece jenom ta sehraná trojka Chiellini, Bonucci, Barca. Trochu nenápadný v Palermu. Přednedávnem zamířil do Janova, kde dostává více šancí. Dobrá příležitost a je to 2-0. Janov dokázal udeřit po druhé a Juventus neví, kde mu hlava stojí. Tak jestliže jsem hovořil o tom, že jsem zvědavý na tu reakci hráčů Juventusu, že to jsou hráči, kteří jsou hodně silní. Laxalt. Nebyl to špatný centr a Janov se zdob... Výborný náběh opravdu a dvojce Alexa. Hodně vysoký centr, který šel do středu vápna a jsou z toho problémy, nakonec gól! Juventus nakonec opravdu inkasoval pod slaví Luca Rigoni. A v lize mistrů my tady máme možnost si ještě jednou prohlédnout tu situaci. Anič to zkusil hodně zkrutka. I to je samozřejmě varianta. Mandžuka v pokutovém území, ale sudí Macon. Tenhle... Uvidíme, jak k tomu bude přistupovat Janov, který po celých 45 minut v úvodním poločase hrál velmi aktivně, nezatahoval se a tohle je první příležitost. Perfektní 100% práci, velmi dobře čtou hru, stojí ve správných prostorech a nepouští útočníky Juventusu do zakončení. No a podívejte se na příležitost sami. Tohle podle všeho nebyl offside. Carrera byl úplně sám před Matteou Perinem. Pod tlakem nedokázal předat balon Máriu Mandžukičovi. Tohle je Isaac Kofi. Měl v podstatě jedinou možnost. Tohle je dobrá příležitost pro Janov. Gigi Buffon. Teďka výborný opět pressing, tlak na balón od hráčů Janova a Kofi vymyslel tu přihrávku, průnikovku mezi dva obránce Juventusu, skvělé. Benatia byl daleko očekávané situace, ale opravdu tohleto by každopádně už byla asi definitivní voda na mlýn prostě pro dohrání tohoto zápasu z pohledu Janova. Tvrdá rána. Takže Mattia Perin moc dobře tohleto ví. Janič to zkusil a trefil se parádně. Tak 80. Juventus dává na 1-5 v sérii A. Volné přímé má v podstatě jako svůj předchůdce.